Na naší modré planetě existuje asi 165 milionů řek, které tvoří neuvěřitelně rozsáhlou a živoucí cévní síť. Pro většinu z nás jsou tyto vodní plochy spojeny s něčím mírným, předvídatelným a naprosto nezbytným pro udržení života. Z nich každý den pijeme. Oni zavlažují naše pole. Na nich hrdě stavíme mohutné přehrady pro získávání energie a v nich se bezstarostně koupeme během letních dnů. V průběhu tisíciletí jsme si zvykli vnímat řeky jako něco zkroceného, ovládaného člověkem a naprosto bezpečného. Naše úžasná příroda má však i jinou, mnohem temnější stránku. Stránku temnou, divokou, nepředvídatelnou a hluboce nepřátelskou, na kterou máme jen zřídka odvahu pohlédnout přímo. Ukryté v neprostupné tropické džungli, protékající neúrodnou a vysoce toxickou krajinou, nebo dokonce spočívající na dně oceánských hlubin, existují řeky, které odmítají poslouchat všeobecně známé fyzikální, chemické a biologické zákony. Mluvíme tu o řekách, které doslova vřou a chrlí oblaka páry. O řekách, kterými proudí smrtící kyselina schopná bez problémů rozpustit tvrdý kov. O masivních proudech ukrytých hluboko pod vodami jiných moří. A dokonce i o řekách, které opovážlivé lidstvo brutálně donutilo téct zcela opačným směrem. Jsou to mohutné vodní plochy, které bez nejmenších obtíží zabijí každého živého tvora během několika málo, nepředstavitelně bolestivých vteřin. To, o čem uslyšíte, není dávná mytologie ani legendy, ale skutečné hluboké jizvy na tváři země s přesnými geografickými souřadnicemi. Vítejte na další cestě do neznáma na kanálu Zeitbruch. Dnes se ponoříme do temných vod 5 nejpodivnějších a nejsmrtelnějších řek na celém světě. Naše dnešní expedice začíná v neuvěřitelně vlhkých a hustých hlubinách peruánské Amazonie. V místě, kde je zelený baldachín tvořený tisíciletými stromy tak hustý, že se k lesnímu porostu prodere jen zlomek slunečního světla. Právě tam se v hustém šeru ukrývá řeka, jejíž jméno zní jako šeptané varování. Xanay-Timpiška. V jazyce místního kmene se tento název překládá jako ohřívaná spalujícím žárem slunce. Toto označení je však obrovským podceněním. Na více než 6 kilometrech dosahují křišťálově čisté vody této záhadné řeky trvale neuvěřitelně vysokých teplot, které se pohybují od 70 až do 100 stupňů Celsia. Voda na tomto místě doslova vře a hlasitě bublá. Pokud si jen dodáte odvahu postavit se na její kluské břehy, okamžitě vás pohltí neproniknutelná stěna husté a dusivé vodní páry, která zcela zakryje výhled. Kameny obklopující řeku jsou hustě pokryty podivnými termofilními bakteriemi. Jsou to v podstatě jediné organismy na celé Zemi schopné snést toto podvodní peklo. Pro každou jinou živou bytost znamená jedno malé klopítnutí a pád do těchto vod děsivou a rychlou smrt. Místní obyvatelé vyprávějí otřesné příběhy o drobných zvířatech džungle, která do tohoto zrádného proudu nešťastnou náhodou spadnou. Proces, který následuje, je nepopsatelně brutální. V okamžiku přímého kontaktu s vodou o teplotě 100 stupňů Celsia zvířeti ve zlomku vteřiny zbělají oči a oběť oslepne. Během několika málo mučivých vteřin vařící voda uvaří živou tkáň a maso až na obnaženou kost. Pád do Xanay-Timpišky znamená bez jakékoliv nadsázky být uvařen zaživa. Po celá staletí geologická věda odmítala existenci tohoto fenoménu přijmout a opírala se o pravidlo, že vařící řeka takového rozsahu může existovat pouze v sousedství aktivní sopky. Nejbližší sopečné centrum se přitom nachází ve vzdálenosti více než 700 kilometrů. Teprve v roce 2011 objevil toto tajemství jeden peruánský geofyzik. Ukázalo se, že smrtící voda, která v řece vře, nemá vůbec sopečný původ. Je to neuvěřitelně čistá dešťová voda. Když na vrcholky End dopadá prudký déšť, voda pomalu a hluboko proniká puklinami a trhlinami v zemské kůře a klesá kilometry dolů do podzemní temnoty. V této extrémní hloubce obrovské přirozené teplo samotné země ohřeje tuto vodu na pekelné teploty. Následně je díky neuvěřitelně složitému systému vertikálních zlomů tato ohřátá voda silou vytlačována zpět na povrch a vytváří tento smrtící zázrak přírody.
Pokud na vás nemilosrdný žár peruánské džungle neudělal dojem, náš další říční cíl vás jistě vyděsí mnohem chemickějším způsobem. Cestujeme nyní na velmi suchý a sluncem zalitý jihozápad Španělska, přesněji do provincie Huelva. Přijeli jsme sem, abychom na vlastní oči čelili pusté krajině, která vypadá, jako by byla brutálně vytržena z noční můry o nepřátelských planetách. Před námi je řeka Tinto. Její voda se v ničem nepodobá normální řece, jak ji známe. Není ani trochu průhledná, ani modrá. Získává neuvěřitelně hlubokou barvu krvavé červeně, která v palčivém slunci září odstíny měděné oranžové. Její mrtvé břehy jsou zcela skamenělé a pokryté neuvěřitelně silnou krustou těžkých minerálů. Je to bez nejmenších pochybností jedno z nejtoxičtějších a nejnebezpečnějších míst na celé zeměkouli. Už jen ponoření holé ruky do těchto vod by okamžitě způsobilo neuvěřitelně palčivou bolest, která mrknutím oka pronikne vrstvami kůže. Voda v této neuvěřitelné řece má stálou a děsivou úroveň kyselosti pH2. To je přesně ta samá extrémně žíravá kyselost, jakou má žaludeční šťáva trávící potravu ve vašem těle. Celá tato nádherně vypadající řeka je rozsáhlá vražedná chemická polévka, po okraj naplněná rozpuštěnými těžkými kovy, jako je zoxidované železo, měď, smrtelně jedovatý arzén a kadmium. Absolutně žádná běžná ryba, obojživelník a dokonce ani tvrdý hmyz nemá šanci přežít ponoření v této kyselině. Ale kdo proměnil tuto kdysi krásnou vodní plochu v monstrum z roztoku kyseliny? Odpověď je temným a smutným odrazem nekonečné lidské chamtivosti. Geologické podloží v tomto regionu Evropy bylo odjakživa bohaté na cenná ložiska sulfidových minerálů. Když se tyto prastaré minerály dostanou do přímého kontaktu s kyslíkem a vodou, přirozeně produkují obrovské množství kyseliny sírové. V povodí řeky Tinto se však tento proces dramaticky znásobil na katastrofální úroveň kvůli brutálním zásahům člověka. Během více než 5000 let nepřetržité hornické činnosti, od fénických obchodníků přes římské stavitele až po moderní těžební korporace, lidé nemilosrdně ničili tuto zemi a vystavovali miliony tun sulfidových hornin pod širým nebem. Řeka Tinto byla pomalu a brutálně vražděna po celých 50 temných století. Co je však nejpřekvapivější, tato řeka vůbec nezemřela. Když ohromení biologové začali pozorně zkoumat její vzorky pod mikroskopem, objevili něco neuvěřitelného. Tato krvavě červená kyselá voda doslova kypí mikroskopickým životem. Byly tam nalezeny miliardy extrémofilních bakterií, které se chytře vyvíjely v těchto drsných podmínkách po celá tisíciletí. Přizpůsobili se tak, aby se dravě živili ničivou kyselinou a vysoce toxickým železem a v tomto smrtícím prostředí dokonale prosperují. Tento mikrobiologický objev rychle přitáhl prioritní pozornost vědců zabývajících se výzkumem vesmíru. Řeka Tinto totiž představuje nejpřesnější pozemskou simulaci drsných podmínek, které dříve panovaly na Marsu. Na chvíli opustíme nebezpečné suché země, abychom se přesunuli do zcela jiného prostředí a ponořili se neuvěřitelně hluboko do naší třetí temné vodní hádanky. Bude to obrovská podvodní anomálie, která jakoby popírala veškerou známou logiku a fyzikální zákony. V roce 2010 prováděla vynikající britská oceanografická expedice rutinní sonarové skenování v ledových a naprosto temných hlubinách Černého moře. Zatímco unavení technici klidně zírali na monitory, náhle se před jejich očima začala objevovat geologická formace, která teoreticky nemohla existovat. Přesně 35 metrů pod hladinou moře, protékající neuvěřitelnou rychlostí přímo po tmavém bahnitém dně oceánu, byla objevena další řeka. Nebyl to běžný oceánský tepelný proud, ale skutečná fyzická a neuvěřitelně masivní dravá řeka, tekoucí pod jiným obrovským mořem. Tato podvodní řeka má své jasně tvarované koryto, meandry, dokonale vymezené břehy, záplavové oblasti a dokonce kolosální, z povrchu neviditelné vodopády, kterými masy husté vody s ohromnou silou padají do hlubších mořských propastí. Naměřené parametry sonaru jsou šokující, protože tato řeka je téměř kilometr široká.
Kdybychom ji dokázali okamžitě vynést na povrch země, musela by být oficiálně klasifikována jako 6. řeka v Evropě co do objemu průtoku. Jedna velká otázka však vědce stále fascinovala. Jak je možné, že gigantická vodní plocha může téct autonomně a v žádném případě se nemíchat s obrovským množstvím slané vody kolem ní? Největší tajemství tohoto fyzikálního zázraku spočívá v obrovském rozdílu v hustotě a úrovni soli. Neuvěřitelně rychlé vody této podvodní řeky pocházejí přímo z teplého Středozemního moře a daří se jim velkou silou protlačit úzkým hrdlem slavného průlivu Bospor. Jak známo, voda ze Středozemního moře obsahuje mnohem více rozpuštěné soli než voda v Černém moři. Tím, že je mnohem slanější, stává se drasticky hustší a fyzicky těžší. Místo toho, aby se tato těžká voda zředila a spojila se zbytkem, okamžitě klesá jako kámen na samotné dno moře a vytváří obrovský, prudce klesající sloupec. Těch několik profesionálních potápěčů, kteří měli příležitost sestoupit do této hloubky, popisuje pocit naprosté závrati. Nejprve plavou v průzračně čisté mořské vodě, načež náhle při pohledu dolů vidí pod sebou rozbouřenou hladinu další řeky, která se obrovskou rychlostí žene pod jejich vlastními ploutvemi. Je to, jako by tam existoval paralelní svět, o kterém jsme donedávna neměli ponětí. Postupujeme rázně vpřed na naší strhující cestě a vracíme se zpět na rozehřátou pevninu. Míříme přímo na horký africký kontinent, abychom se postavili tváří v tvář vodní nádrži tak nepřirozené, kruté a mocné, že se chová úplně stejně jako smrtící pohled mytologické medúzy. Mluvíme o velmi zlověstné a temné síti řek, které neustále vylévají své hluboce toxické vody do rozsáhlé uzavřené pánve děsivého jezera Natron. Tento úkaz se nachází v Tanzanii. Při pohledu z velké výšky vypadá toto jezero jako překrásný, nekonečný a neuvěřitelně barevný abstraktní obraz. Na slunci září poutavými odstíny hluboké krvavé červeně a světle růžové. Nenechte se však oklamat vnějším zdáním. Tato velkolepá krása je ve skutečnosti naprosto smrtící a nemilosrdná past. Vody tohoto nebezpečného ekosystému často dosahují děsivě vysokých teplot, blížících se 60 stupňům Celsia. Co je však mnohem horší, mají úroveň smrtící žíravé zásaditosti, která se pohybuje kolem ukazatele pH 10 až 12. Pokus o jakoukoliv koupel v tomto jezeře je téměř identický a stejně bolestivý jako pokus plavat v bazénu naplněném až po okraj koncentrovaným žíravým průmyslovým amoniakem. Tento smrtící a nevídaný chemický složení jezera je přímo spojen s přítomností blízkého souseda, kterým je aktivní sopka. Jedná se o celosvětově unikátní kolos, který během prudkých erupcí chrlí netypickou ledovou karbonátovou lávu. Tento neustálý proces trvá již miliony let. Nekonečné přívalové deště systematicky smívají z jejich svahů vysoce toxický světlý popel a sezónní bystřiny po staletí přinášely miliony tun smrtícího minerálu, lidově zvaného natron, na dno jezerní pánve. Stojí za zmínku, že tento přírodní natron je přesně ta samá chemická sloučenina, kterou ve starověku běžně používali kněží k rychlému vysušení a trvalému mumifikování mrtvých těl svých faraonů. Stejně děsivým způsobem zachází toto jezero se všemi zvířaty, která udělají tu chybu a dotknou se jeho zdánlivě klidné hladiny. Stěhovaví ptáci, včetně netopírů a orlů, si tuto žíravou vodu často pletou se sladkovodním jezerem a pokoušejí se na ní přistát. Voda jim okamžitě zničí ochrannou tukovou bariéru na peří. Když zvířata na březích zemřou, minerál s nevídanou agresivitou pronikne do jejich tkání, odstraní veškerou vodu a jejich těla zevnitř zvápenatí. Navždy je tak promění v ponuré šedé kamenné sochy. A přesto je právě toto jezero tím nejdůležitějším místem zrození pro miliony plameňáků malých. Tito ptáci si na nohou vyvinuli tlustou a odolnou šupinu, díky níž se k nim přes tuto kyselou bariéru nedokáže dostat žádný suchozemský predátor. Naše neuvěřitelně fascinující cesta vodními horory se pomalu chýlí ke konci.
Opouštíme divokou a neskrocenou krajinu přírody, abychom se na samý závěr ponořili do centra velké moderní metropole, postavené z nádherně lesklé tvrdé oceli a skleněných mrakodrapů. Jsme ve Spojených státech. Právě zde, v srdci civilizace, nacházíme obrovskou řeku, která nebyla otrávena minerály přírodou, ale byla neuvěřitelně brutálně zkrocena arogancí a silou moderního lidského inženýrství. Mluvíme samozřejmě o řece Chicago ve státě Illinois. Koryto této obrovské řeky drží jedinečný inženýrský rekord, který neuvěřitelnou silou popírá veškerou přírodní logiku a odvěké fyzikální zákony. Je to jediná takto významná řeka na naší planetě, jejíž obrovský a neuvěřitelně těžký hlavní proud vody byl chladnokrevně uměle donucen obrátit se o 180 stupňů a prudce proudit směrem, který je zcela opačný k jejímu přirozenému geologickému spádu. Na konci bouřlivého 19. století tato řeka přirozeně tekla do mocného Michiganského jezera, které bylo naprosto jediným zdrojem čisté pitné vody pro rostoucí populaci obyvatel. Problém spočíval v tom, že rychle se rozvíjející Chicago bylo tehdy skutečným průmyslovým peklem na zemi. Gigantická jatka a primitivní kanalizační systém bezohledně vypouštěli každý den miliony litrů zvířecí krve, hníjícího odpadu a toxických splašků přímo do vod této řeky. Celá tato děsivá vražedná vlna špíny volně stékala s proudem až do samotného jezera, odkud se znečištěná voda masivně pumpovala do městského potrubí a domácích kohoutků, aby uhasila žízeň obyvatel. Tento začarovaný kruh zkázy vyvolal mohutné a katastrofální epidemie cholery a nebezpečného tyfu, které velmi brutálně usmrtily desítky tisíc nevinných lidí. Zoufalí američtí inženýři tehdy učinili šílené rozhodnutí v dosud nevídaném rozsahu. Místo toho, aby stavěli neuvěřitelně drahé čistírny, přijali troufalou výzvu vrženou samotné přírodě. Pomocí tisíců rukou dělníků a tun dynamitu vytesali do skály gigantický nový kanál o délce více než 45 kilometrů. V roce 1900 se otevřela zdymadla a inženýři donutili řeku okamžitě obrátit svůj tok a odnést smrtící znečištění daleko od města, čímž zachránili Chicago před epidemiologickou zkázou. Nicméně trvale zdevastovali místní ekosystémy. Těchto 5 neobyčejných řek je dokonalým důkazem toho, jak málo toho ve skutečnosti stále víme o neuvěřitelné a děsivé moci přírodních sil, se kterými naši planetu odjakživa sdílíme. Na první pohled dobře známá a tichá voda dokáže být mrknutím oka tekutým, nemilosrdným dravcem schopným uvařit lesní zvířata zaživa. Dokáže ve Španělsku bez slitování ničit tu nejtvrdší ocel mocnou kyselinou. Umí se skvěle ukrývat před naším zvědavým zrakem v hlubokých mořských dněch, měnit nádherné ptáky v ponuré kamenné sochy a nakonec být nástrojem v rukou nemilosrdného inženýrství rostoucích měst. Jak zběsilý, burácející hukot vařící se řeky v Peru, tak i němé, děsivé ticho ptačího skamenělého pomníku z Tanzanie nám důrazně připomínají, že země, ačkoliv se na povrchu zdá být dobře prozkoumaná, skrývá ve svém temném dně ještě celou řadu děsivých smrtelných tajemství. Která ze dnes představených řek vám připadala nejvíce nemilosrdná a děsivá? Ujistěte se na konci tohoto videa, že bez váhání odebíráte náš skvělý kanál Zeitbruch. Zanechte dole velmi důležitý znak líbí se mi a určitě nás doprovázejte při další velké produkci. Zapamatujte si tento jeden neochvějný verdikt. Temná a brutální pravda o naší přírodě jen velmi zřídka plave po světlé, zdaleka viditelné hladině. Mnohem častěji totiž trpělivě a nemilosrdně čeká hluboko ukrytá před námi v hluché, neproniknutelné temnotě.